de debe ser un Bagumi. Es un desat. Le va a ir más, pero otra vez Bagumi esto para estar. Le va a ser un texto para estar. Pero también Bagumi, Bajadora, le va a ser un Bajaconcho. Se desat. Le va a ir más roja a la gente. Bagumi, Bajadora, un experimento, chicos. Trabajo, pues. A prendre un gigolo del termine giusto 220 30 20 30 30 orbe ce la va per il Bagumi 70 Brezgamini trava 4 minuti Bagumi ci schiede la verba 30 30 rotte trava 7 Bagumi vinta il trovo 30 ma la brezga la va per mezzo Bagumi Bordoli trava 1 dove è 1 70 Brzda, brzda, pravá dva a přichod, levá chodí modloč. Do pravé čtyři, možná kat. A kdo na bordelu, ta rozbalí, 300. Brzda, pravá, teď dlouhá. Gumy ven, 80. Brzda, brzda, našlo to odboč, pravá, 7 za gumy. Ta rozbalí, 3. Do levé, 2 ven, 60. Prnta, prnta, levá 6 minus, tak málo, a za 30 utáhne 8, mezi kumru na šoto, 20, prnta, pravá 8, moc úzká za gumy, 170, levá 4 minus, moc dlouhá, nata trčí flou, na konci gumy 150, prnta, prnta, odboč, pravá 7, středem za gumy, 80, brzda, brzda, odboč, levá 7, vrdel, 60, brzda víc, levá 6, ostrá, mínus, tyče, brzda do pravé 5 a bacha do levé 8, všechno, 100, horizont dlouhý, 100, pravá 4, mínus, tyče, tak málo, 80, Prvka, prvka, odboč, levá 7 za gumy, 50, prvka, prvka, pravá 1, doleva 8, ústá ručka, šoto, 200, levá 3, moc dlouhá, 150, prvka, prvka, odboč, pravá 7, 7, 60, Brzda, brzda, pravá 7 místa, za gumy vrdel 40, malá brzda, levá 5 minus, moc klouže 30, pravá 3 gumy 300, uzábradlí, brzda, brzda, pravá 6 minus, ostrá vrdel 300, malá brzda, pravá 3 gumy 50, brzda, brzda, pravá 3 a pomalu do ústa, pravá 5 na šoto a 20, pravá 7 za gumy bordel, 200, levá 3 plus 2, tak málo, 100, horizont 3 je vlevo, za ním 100, brzda, brzda, pravá 5, ústa, brzda za gumy, levá 5 minus, 2x, 2, 50, pravá 3, levá 4, rychlá, tak málo, bordel, 200, brnta, brnta, levá 6 minus, dlouhá za gumy, 160, bacha, brnta víc, levá 5 minus, nebýská, 100, brnta víc, pravá 5, ostrá za gumy, brnta, dahno, 200, lásonkou, 120, u cesty, brzda, brzda, levá 8 ručka, 200, pravá 1, do levé 1, 100, brzda, brzda, odboč, pravá 8, zadnímu klouže, 200, brzda, brzda, klouže,
Krenže Orbečlová, 9 na Borbolu, pod sebe. Mirko. Brzda pravá, 2 utáhne, 3 a hned brzda. Brzda 40, odbeč pravá, 7 místa na štěko. Do levé 2 a brzda do pravé, 7 babarík. 30, pravá 2 a hned brzda, brzda 20, odbežová 6 minus. Do pravé 1, 150. Brzda, brzda pravá, 7, ostrá, klouže, brz, ručka, kalůž, 200. Levá 2 minus, minus 150. A taká brzda, brzda pravá, 5 do levé, 6, prodej, odjezd, vodidla. Do pravé 3 další půl. 20, brzda, brzda pravá, 5 ústa, prodej, do levé 6 na široko. 350. Brzda, brzda, levá 6, zadnili. Do pravé 7 plus. 100. Brzda, brzda, odbeč pravá, 7 čistě zadnili. 200. Taká brzda pravá 4 metrůstá za dnu, do levé 4, 30, malá brzda pravá 4 mínu zůstá blbá, do levé 2, 30, malá brzda pravá 2, do levé 3 mínu zůstá blbá, do pravé 2, 150, brzda brzda odbeč, levá 5 a taká 20, levá 8, do pravé 8, do levé 3, 300, pravá jedna kat ven, 60, brzda brzda, odbeč, pravá 8 zadiny, 180 do kříle, díky. Já díky, pane. Teď to bylo nejrychlejší. Jo, tak aspoň, že tak. Díky.